Život v centru zájmu médií. Žila v době veškerých pokroků a vylepšování médií. Byla jimi nadšená a vzala je za své. Britská královna Alžběta II. Byla nejvíc fotografovaná osobnost posledních 7 dekád. Objektiv zachytil její vládu a život život Windsorů od samého počátku. Královna Alžběta okem objektivu. V sobotu ve 20 hodin na CS History.